Nastavení ventilů na rozvaděči vzduchu u domovní čistírny odpadních vod řady Microclar AT6 a AT8 je velmi jednoduché, ale zároveň důležité pro správné fungování biologických procesů během provozu. Nastavení ventilů se provádí po kompletním napuštění čistírny vodou až po odtokové potrubí. Postup nastavení ventilů je následující. Stlačený vzduch od membránového dmychadla se napojí hadicí na přívod v rozvaděči vzduchu, označeno písmenem A. Ventil s označením B necháte jako jediný úplně otevřený, na 100%. Tímto ventilem sežene vzduch do aeračního elementu, který zajišťuje jemnobublinné okysličení uvnitř aktivační zóny. Ostatní 4 ventily s označením C, D, E, F uzavřete. Potom zapněte dmychadlo do zásuvky, až se na hladině aktivační zóny objeví velké množství jemných bublin. Následně začnete otevírat další ventily v pořadí tak, jak jdou za sebou. Ventil s označením C částečně otevřete tak, aby se voda začala vracet z poslední části denitrifikační sekce zpět pod nátokový koš. Průtok nesmí být slabý ani silný. Při slabém průtoku by bylo proudění v sekci denitrifikace nedostatečné a mohl by se v ní usazovat kal. Příliš silný průtok by mohl naopak omezit jemnobublinné provzdušňování v aktivační zóně, což je nežádoucí. Správné nastavení průtoku je následující. Ventil s označením D částečně otevřete tak, aby se voda vracela ze závěrečné separační sekce zpět do sekce denitrifikace a částečně také do sekce aktivace. Standardní poměr je 4:1 ve prospěch sekce denitrifikace. Průtok by měl být kontinuální, ani slabý, ani silný. Voda by měla protékat zhruba 1/4 až 1/2 průřezu trubky. Správné nastavení průtoku je následující. Ventil s označením E se doporučuje otevřít pouze minimálně, tak, aby se hladina separační zóny jemně čeřila a sítko na odtokovém akumulačním zařízení se následně automaticky čistilo. Tento ventil není zapotřebí nechávat příliš otevřený, a to kvůli potřebě vzduchu v ostatních, důležitějších sekcích. Správné nastavení průtoku je následující. Nastavení posledního ventilu s označením F je velmi důležité. Reguluje totiž množství vzduchu pod nátokovým košem. Po jeho částečném otevření by se na hladině měly objevit hrubé bubliny, které pomáhají míchat a rozmělňovat vše, co přijde do nátokového koše a dá se biologicky rozložit. Míchání nesmí být slabé ani silné. Pokud by bylo míchání pod nátokovým košem příliš silné, mohlo by omezit jemnobublinné provzdušňování v aktivační zóně, což je nežádoucí. Nyní vizuálně zkontrolujeme výsledné nastavení čistírny. Pokud jsou ventily správně nastaveny, probíhá pod nátokovým košem dostatečně silné míchání tak, aby se rozložil toaletní papír, fekálie, zbytky z kuchyní a podobně. Recirkulace v denitrifikaci zajistí, aby vznikl dostatečný proud vody a kal postupně prošel všemi 4 komorami až do sekce aktivace. V aktivační sekci se kal okysličí za pomoci aeračního elementu a speciální štěrbinou u dna nateče do závěrečné separační sekce. Zde se u dna vytvoří tzv. Vločkový mrak, fluidní filtr, a dochází k oddělení aktivovaného kalu od přečištěné vody. Přebytek kalu v separaci se zpětně recirkuluje do denitrifikace. Následně se kal recirkuluje pod nátokový koš a celý princip čistícího procesu se znovu opakuje.